Tady zase, jo, a teď to je fakt divný. Před chvíli tady bylo důpet, že jo, Kiki? Jo, bylo to tady. Zase? A zase to tady je. Lidi, a zase... to bylo? Co to je? Co to je jako? Co? Ale to si neděláme fakt srandu, lidi. Co to bylo? Lidi, to byl prank, to udělala Kristýna. Ale jinak se fakt tady dějou fakt divný věci. věci. No, divný. Třeba to, že jsme si dali do mrazáku 8 na nuku, jeden jsme dali z tele a 2 jsme si, já jsem stihla jeden a já a táda jeden. Takže jsme měli vlastně 8 minus 3 Co mám dělat? na 5 a my tam máme jenom už Na to, abych furt kupovala žrádlo. Je tam někde na ty hlavy. Jo, fakt? Tam byl takový ten tekouc. Takže lidi, čus, rozlučte se s Kikinou. Ne, stopni to, počkej, stopni.